Dobrý den. Tak dneska nějaké keci ohledně kuchařských nožů, teda ohledně toho, co mám doma a jak to asi tak vidím. Takže já se přepnu na náš kuchyňský stůl. Tak, tyhle ty plecháčky, nebo jak chcete, prostě levné nože, ty má manželka. Pam, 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 pam. Až podsuť, to jsou nože manželky. Tyhle nože, ty jsou moje. Krájí mě vyloženě baví. Takže ty nože nejsou vyloženě špatné. Tento jsem si vyrobil možná před 20 lety pořady v pohodě. Nůž IKEA mám rád pro ten zvláštní typ uchopu. To jsem nevím ani z čeho dělal. Upravil jsem si obyčejný nůž z Alberta. Tohle je nůž z 17.29 a tady mám nůž z RVO 34. Rukojeti jsem si odníval sám, to jsem říkal, takže tady na stole mám 1, 2, 3, 4, 5, 5 svých odlitých rukojetí. Takže to je k tomu. Nahoře mám jenom kulatou ocílku, hladkou plochou, teda ocílku, no tak on je to vlastně keramický jemný brousek. Takže keramika, jemná, kámen, jemný. Jinak bych skočil do dílny, tam bych mohl zabrat trochu víc, ale jinak tady nahoře nepotřebuju. A k tomu jako svoje hračky mám moje oblíbené sekáče, kdy čínský je opravdu jenom ten jeden, ale ten Zwilling je docela dobrý. Zo nebo co, nevím, Zwilling. Takže ano, moje hračka. Tady by mi ani nevadilo, že je tady ten ostrý konec, protože ty prsty jsou daleko. Úchop na asijském noži vypadá takhle. To se opravdu nedrží tímhle způsobem. To znamená, že ti Asiati můžou mít o 2-3 cm kratší rukojeť, protože to drží všichni takhle na stisk. Takže to je první věc, nůž, planžeta. Dobře, mám ho rád. Ty nože manželka používá, já je průběžně ostřím. Co k tomu říct, všichni to asi znáte. Můj oblíbený pamflet manželce říkávám, ano, tentokrát si ten talíř nerozkrojila, zkusíš to příště. Ano, jistě, ano, nože budou ostré, naostřím, jistě. Takže průběžně sem tam se mi prostě rolují nechty, ale jsem stichá. Prostě naostřím, oběd dostanu. Nějaké větší krájení, na to se vyloženě hrnu sám, protože jinak bych ty nože vlastně vůbec na nic neměl. Takže krájím si tady těmahle kudlama, které tady mám. To jako to je, beru to jako zábavu. No a nějaké to lehké ostřeníčko, tady bohatě stačí tohleto, co tu mám. Žádné velké super vybavení není potřeba. Takové to obtahování, stačí to. Teď k těm nožům, které mají tady tu ostrou hranku, vlastně ten břit nože vytažený do ostra. Aniž byste chtěli, tak častokrát do toho můžete zavadit. Hrozí tady prostě úraz, nejsem z toho bůh jak nadšený. Nemáme až takové návyky, takže takový ten evropský styl, kdy vlastně si nemůžete šáhnout na ostří, mně přijde pro Evropana mnohdy lepší. Co se týče samotného ostření, takové ty keci typu, že na prkínku nemůžete něco dokrojit, pro boha, co to je lidi za nesmysl. Co pak krajíte patkou? I když vezmu nůž, který vypadá třeba takto, který má jakoby ten lehce prohnutý břit a nemá ani středošpičatou, ani hornošpičatou čepel, protože takhle se to u evropských nožů dělí. No tak pro boha, o co jde?
vezmu prkínko. A když něco krájím, tak přece začínám stejně špičkou. Takže když ten už držím, tak prokraju a vůbec nevadí, že tady je nějaká patka. Tu patku si můžete upravit, ale jako já jsem nijak zvlášť nikdy nepociťoval, že bych musel vyloženě využít takhle celou plochu nože. Obvykle nože používám lehkou kolíbkou do první poloviny a zbytek je spíš takové tažení, kdy vlastně buď se odkrajuje přímo špicí, anebo se krájí víceméně takovou lehkou kolíbkou, ale ta kolíbka, ježíš, naši předci to řešili úplně jednoduše, dali si ten nůž takhle za kraj prkna, haleluja. Tak buďme všichni idioti, anebo prostě naši předci prostě byli nedostatečně vzdělání, že neuměli používat nůž, anebo to moc prožíváme, to je na nás. Takže vyberte si z toho, co chcete. Samotné užívání nože, pocit z toho nože, jak ho chcete mít lehký, těžký, vyvážený, jakost. Podívejte, já jsem zkusil teď úplně obyčejný nůž, nijak zvlášť drahý, já netuším kolem 250 korun. Přišlo mi právě zajímavé, že ta rukojeť je poměrně slušně řemeslně vyrobená, ani malá, ani velká, říkal jsem si, zkusím to. Špičku jsem dal pryč, to jsem tam prostě nechtěl. Přeostřil jsem ho, funguje za parkaček. Takže není třeba mít nůž za x tisíc korun, stačí jenom vědět, jak to trošku poladit. Vylapoval jsem tomu ostří. Většinou ty tovární výbrusy jsou katastrofa, takže vlastně začátek je ten, že jakýkoliv nůž, který koupíte, tak byste měli rovnou ostřit. A prostě krájete, užívejte život, najeste se a zbytečně to neřešte. A jinak prostě ptejte se mě, odpovím, protože sám si sobě otázky moc dávat nechci. Tak jo, hezký den.